Seged dneska hlavně v první třetině, bych řekl, zlepšený výkon. V čem to bylo, že se povedlo hrát úplně jiný hokej než v těch předchozích zápasech? Tak jak říkáš, určitě ten nástup do toho utkání byl výborný a dá se říct, že to určilo ráz celému tomu zápasu. A samozřejmě po tom posledním zápase s Vrchlabím jsme si k tomu něco řekli a věděli jsme, že určitě na čem pracovat a hledat co zlepšovat, takže určitě jsme rádi za ten úvod do toho utkání. Jste si něco řekli, můžeš být trošičku konkrétnější, já jsem třeba viděl zlepšený pohyb, co bys tam ještě viděl ty? No tak oproti tomu zápasu ve Vrchlabí tomu chybělo skoro všechno, takže jo, jak říkáš, bylo to v pohybu, v nasazení, víceméně v produktivitě samozřejmě, že jo, přesolovky zlepšený, dneska si to sedlo a ten zápas byl diametrálně rozlišný než ten s tím Vrchlabím. Ty sám si byl zapletený do dvou gólových situací, u té první gól nakonec připsali Kubovi Hajnýmu, ale já mám za to, že to byl čistý průstřel, řešili jste tu situaci nebo přihlásil se někdo o ten gól nakonec? Nevím, to jsme neřešili, samozřejmě jsme se tam nějak poradovali, ale jestli to někdo tečoval nebo ne, mě tam pak přejeli hráči a nevím, jestli to skončilo to bráně, což je samozřejmě pro nás důležité. Pak si názoval po druhý a před brankou tam byl Ondra Machala, který dorážel, tak je to vlastně úplně jednoduchý dávat ty góly, že jo? Stačí to nahodit a dorazit, proč to tam třeba nebylo v těch předchozích zápasech tolik, nejenom od tebe, ale i od ostatních obránců? Tak ono to je jedno s druhým, samozřejmě dostat puk na bránu je věc první, mít to hráče před bránou, co to doráží, věc druhá. Dneska tady ty věci v tom zápase jsme měli a naštěstí jsme to dokázali zužitkovat a proměnit a přetavit v góly, takže určitě za to dobře dneska. Ještě mě zaujala situace, kdy jsi se pošuchoval s juniorem Macháčkem a ten pak na férovku sundal rukavice a helmu. Mně přišlo, že ty sám si z toho byl trošku překvapený, že jsi se mlátit nechtěl, tak co bys k tomu řekl? Nechtěl, no tak překvapený jsem byl, to jo, ale asi ne, přišlo mi zbytečný, samozřejmě za stavu 4-0 v půlce zápasu se tam mydlit s juniorem. No. Ale vypadalo to, že má, jak se říká, docela koule. Jo, určitě procházel, samozřejmě dobře pro něj i do budoucna určitě. Koule ukázal. Dobře pro něj. Jste dneska hráli v oranžových drezech na podporu projektu Kapka naděje, nebo jak vůbec hodnotíš o Kapku lepší hokej tenhle ten projekt, kdy máte šanci v podstatě tím, že obléknete oranžový drezy, omotáte hokejky, pomoct dobrý věci? Tak naštěstí tady těch zápasů charitativních je větší, je velká spousta, je jich víc a já jsem samozřejmě rád, že jsou uskutečňují a že mají, určitě mají smysl a pomáhají dobrý věci, takže za každý takovýhle zápas jenom dík a je to dobře, že to je. Vzhledem k tomu zlepšenému výkonu by se skoro chtělo říct, že byste takový zápasy měli hrát po každý. Jestli to k tomu povede, tak proč ne? No. Po 24 hodinách, zítra ještě druhý zápas v Ústí nad Labem. Je to těžký, vy jste dneska hráli ve vysokém tempu, bude těžký si ho udržet i do zítřejšího zápasu? Tak je to de facto playoff, má tady ty dva zápasy po sobě, takže a jsou vlastně jenom jednou, takže se to určitě dá nějakým způsobem zvládnout. Kluci nebo vůbec jsme si myslím dobře natrénovaný a je nás i dost, takže ty síly se rozmění a myslím, že by v tomhle měl být problém.